Lídrem Sdružení nestraníků v letošních krajských volbách v Plzeňském kraji je Václav Prokůpek. Sdružení nestraníků v minulých krajských volbách v Plzeňském kraji nekandidovalo. Václav Prokůpek pracuje jako sportovní reportér, vysokoškolský pedagog a trenér. Pane Prokůpku, máte přesně 1 minutu na představení programu své strany. Sdružení nestraníků, jak už název napovídá, je sdružení nestranických osobností, které chce omezit vliv politických stran v kraji a chce vybudovat krajskou radu a krajské zastupitelstvo především na bázi nestranickosti a odbornosti. Máme velké výhrady k tomu, že mnohé posty jsou obsazovány na základě stranické příslušnosti a nikoliv na základě odbornosti. Chtěli bychom prosadit nestranickost a odbornost tak, aby nedocházelo k tomu, že za chvíli bude muset toaletářka sledovat výsledky voleb a vstoupit do té strany, která zrovna ty volby vyhraje. V některých oblastech kraje je stále velká nezaměstnanost. Jakými prostředky byste dosáhli snížení nezaměstnanosti? Rozhodně toho nedosáhneme tak, že budeme jenom jakousi transportní zemí a budeme tady montovat komponenty. Musíme obnovit velké průmyslové celky v regionu, my musíme obnovit jejich strukturu, musíme nabrat velké průmyslové celky a zaměstnat pokud možno hodně lidí v železářském odvětví, v ocelářském odvětví a také třeba v odvětví výroby lokomotiv a podobně. Není možné nahradit malými krámkami závody, které měly 600, 700, 3000 zaměstnanců. Musíme prostě obnovit výrobu ve velkých výrobních celcích a tím pádem dosáhnout větší zaměstnanosti a v této oblasti právě se musíme orientovat také na země. Z jejich trhů už jsme odešli, mám tím na mysli především trhy bývalého Sovětského svazu, Brazílie a samozřejmě čínský trh, který je pro nás nejperspektivnější. Jak byste řešili celkovou dopravní obslužnost v kraji? Tady by měl kraj hrát roli zprostředkovatele, měl by zprostředkovávat dohodu mezi dopravci jak vlakovými, tak autobusovými a měli bychom samozřejmě dostát tomu, že i do té nejmenší vesnice se dostane člověk, pokud bude chtít jet za lékařem nebo někam se dostat do většího celku. Tady by kraj měl hrát roli zprostředkovatele. Budete prosazovat nějaká konkrétní protikorupční opatření na úrovni kraje? Pokud ano, jaká? Já se musím smát tomu, že s bojem proti korupci dneska vycházejí politické strany, které se podílely na kuponové privatizaci, takže v případě našeho zvolení my si je hned oskoušíme a necháme hlasovat o zřízení komise, která prošetří privatizační projekty v kraji po roce 1989. A protože chceme začít sami od sebe, všichni naši kandidáti, kteří budou zvoleni do krajského zastupitelstva, předloží své majetkové přiznání a po odchodu z politiky také to majetkové přiznání zveřejní tak, aby bylo jasné, že si politikou nevydělali. Jak by se měl kraj angažovat v oblasti zdravotnictví? Rozhodně chceme zrušit zdravotnický holding, který zřídila současná krajská koalice ČSSD a KSČM, protože se ukázalo, že je průdělečný. Chceme zrušit 30korunový poplatek a myslíme to smrtelně vážně, chceme to dotáhnout až k ústavnímu soudu a rozhodně chceme obnovit nemocnici v Plané. Ten program zdravotnictví je daleko obsáhlejší, já bych odkázal na naše internetové stránky www.nestraníci.org jako organizace. S kým byste po volbách uzavřeli v krajském zastupitelstvu nejraději koalici a s kým byste koalici neuzavřeli za žádných okolností? Já bych velice nerad uzavíral koalici s někým, kdo jde proti zájmům České republiky nebo Plzeňského kraje. Rozhodně bych nerad uzavíral koalici s někým, kdo bude prosazovat církevní restituci řádu německých rytířů, ale vypůjčil bych si slova kardinála Lefevra, který řekl: pravidla určují vítězové a koalice se dělají až po bitvě, takže já bych to reprodukoval, že pravidla určují voliči a koalice se určují až po volbách. To byl lídr Sdružení nestraníků v letošních krajských volbách v Plzeňském kraji Václav Prokůpek. Všechny volební vizitky jsou k dispozici na webu Českého rozhlasu.